Dobrý den, krásné větrné odpoledne. U dnešního webináře projektu SIPO Národního pedagogického institutu České republiky vítám Antonína Jančaříka. Dobrý den, pane docente. Dobrý den, přeji. Vy působíte na Pedagogické fakultě Univerzity Karlovy a od roku 2015 jste docentem v oboru didaktika matematiky. Dneska nám představíte singapurskou matematiku, dokonce ukážete pracovní listy k její výuce, které jsou nově k dispozici v českém jazyce, a to na webu Pedagogické fakulty. Kdy jste se vlastně setkal poprvé se singapurskou matematikou? To první setkání bylo setkání, které jsem se ani neuvědomil. My každé dva roky děláme takovou konferenci celosvětovou v Praze, SEMT, a tam jeden z těch účastníků představoval způsob, jak řešit slovní úlohy pomocí metody takové grafické pomocí sloupečkových diagramů. Mě to zaujalo, rozpracoval jsem to, o dva roky později jsem to připravil jako dílnu pro účastníky a přijeli tam právě lidi ze Singapuru a říkali, že vlastně to používají. Samozřejmě jsem zjistil, že to dělají mnohem déle a mnohem lépe, než to dělám já, tak slovo dalo slovo, začal jsem se zabývat o to, co ještě dělají, a další z těch věcí byly ty pracovní listy, které dnes představím, a od nich jsem dostal souhlas vlastně od autorů přímo je přeložit do českého jazyka a bezplatně distribuovat mezi učitele. Je to pouze jeden z projektů, protože vy se účastníte vícero záležitostí a spoluprací mezinárodních i vědeckých. No a teď tedy opravdu se spíše pomyslně podíváme do Asie a mě by zajímalo, jak je možné, že asijští studenti jsou pravidelně na tom lépe v rámci tedy matematické gramotnosti, jsou na tom topu pomyslného žebříčku. Je tedy singapurská matematika tím důvodem, anebo kdybyste měl nějakou jednu dílčí věc vypíchnout, nebo to nejdůležitější? Samozřejmě ta otázka, proč asijské země jsou na vrcholu žebříčku, jak v testování, především v testování PISA, matematické a přírodovědné gramotnosti, tak se hledaly ty odpovědi různé, protože přece jenom jiná kultura, jiný přístup žáků ke škole. Ale když, aspoň doufám, že dneska účastníky přesvědčím, že to není jenom v tom, jak to v té škole vypadá, co se týká vnějších znaků, ale že mají i trochu jiný přístup k vyučování. A tu metodu bych rád tady ukázal. Samozřejmě. Těšíme se na pracovní listy i mezinárodní kontext, další informace. Prosím vás o nasdílení prezentace a za Národní pedagogický institut České republiky, konkrétně projekt SIPO. Děkuji vám posluchačům, divákům dnešního webináře a samozřejmě docentu Antonínu Jančaříkovi. Ještě jednou přeji všem dobrý den, zase nad Labem. Představen jsem byl a to téma také bylo představeno. Dnešním tématem je singapurská matematika. Je otázka, proč se zabývat tím, jak se vyučuje matematika v jedné z asijských zemí a jestli to je fenomén, co se týká obsahu, nebo není. Já na podporu mého tvrzení, že singapurská matematika je určitě něco, na co bychom se měli podívat, otevřu následující slide. A to jsou výsledky PISA testování v oblasti matematiky, respektive matematické gramotnosti. Vidím dotaz, ano, prezentace bude po semináři nebo ke konci semináře nasdílena v chatu a potom bude dostupná na webových stránkách projektu. Všichni jste asi slyšeli o finském školství, o finském vzdělávání, a ten důvod je z roku 2006, kdy se Finsko objevilo na čele žebříčku matematické a přírodovědné gramotnosti. Od toho roku 2006 proběhla další čtyři testování a v roce 2009 poprvé byla do testování zařazená i jedna z asijských zemí, Singapur, těch zemí tam bylo víc, ale do čela žebříčku se najednou vyhoupl Singapur a setrvalé byl na čele i v letech 2012 a 2015. V roce 2018 zůstal v podstatě na svých výsledcích, to vidíte,
ovšem předběhla ho jiná z asijských zemí, a konkrétně suchozemská Čína, kde byly testovány dva kantony a najednou na čele žebříčku je Čína, na druhém místě je Singapur. Je vidět, že Česká republika si drží poměrně svůj standard, stejně tak Singapur, je znatelný rozdíl mezi těmito dvěma zeměmi. On je trošku zkreslen tím, že vlevo nezačínáme na nule, nicméně je vidět i postup Finska. My jsme v posledním testování Teams už předběhli Finsko a já si troufám říct, že ho nějakým způsobem předběhneme i v testování PISA v tom následujícím. Takže to je k singapurské matematice a já bych vám z ní, nebo k tomu fenoménu Singapuru, je otázka, co všechno způsobuje, že Singapur a další asijské země se dostávají do čela těchto žebříčků. Samozřejmě můžeme se podívat na organizaci celého školského systému a je tam jiný důraz na drill, je tam jiný přístup ke vzdělávání. Jestli se nepletu, Singapur patří mezi jednu například z posledních zemí, kde jsou ještě povoleny fyzické tresty ve školách. A samozřejmě i celé uspořádání společnosti není typicky demokratické, jak to známe od nás z Evropy. Ovšem, to jsou vnější znaky. Můžeme se podívat i to, jak se tam matematika vyučuje a zjistíme, že jsou velké rozdíly mezi tím, jak je vyučována matematika u nás, jak je v Singapuru. Aktuálně vyšla velmi pěkná kniha od Li Ping Ma, která porovnává přístupy učitelů v Číně a ve Spojených státech amerických, doporučují, týká se to učitelů na prvním stupni. Já se budu věnovat matematice a úlohám, které jsou z přelomu prvního a druhého stupně v Singapuru. U nás jsou určitě použitelné pro celý druhý stupeň. Ale to bylo k Singapuru asi už dost. Na konci zodpovím otázku k té publikaci. Tady jsou pracovní listy, ze kterých budu dnes vycházet. Vznikly v Národním vzdělávacím institutu, mají dva autory. Já jsem se osobně setkal a prodiskutoval je s tou první autorkou. Dostal jsem svolení je přeložit do češtiny, takže pod názvem Cesty k uvažování a komunikaci v hodinách matematiky na prvním stupni základní školy, ale v Singapuru první stupeň končí šestým ročníkem a my jsme ty materiály zkoušeli třeba i ve vyšších ročnících v 7. a 8. třídě a určitě ty postupy, které budu představovat, jsou přenositelné pro celý první i druhý stupeň naší základní školy. Podtitul je Zdroje od učitelů pro učitele. Jsou to jakési motivační pracovní listy, které představují metodu. Já se ji tady pokusím také představit. My, když mluvíme o řešení úloh, a speciálně slovních úloh, tak většinou v našich školách používáme tři kroky, to znamená je dáno zadání, provedeme zápis na základě zadání, následuje vlastní řešení, slovní úlohy a potom zkouška. To znamená, směřujeme od zadání otázky k odpovědi. V rámci pracovních listů ze singapurské matematiky ukážu pět různých způsobů, jak jinak přistupovat ke slovním úlohám. Proč to ukazuji? Zaměření singapurské matematiky je na to, aby žáci chápali a uvažovali o matematice, včetně netradičních pohledů. To znamená, ty pracovní listy, tak jak jsou navrženy, slouží a mají být používány pro diskuzi mezi žáky. Cílem je hledat různé netradiční pohledy na otázky, to znamená nehledat jednu nejrychlejší a nejpřesnější cestu k řešení, ale spíš hledat různé cesty a umět argumentovat pro jejich volbu. Snažit se pochopit, proč děti uvažují tak, jak uvažují a vést je k tomu, aby své myšlenky byly schopny formulovat. A v neposlední řadě tím cílem singapurské matematiky je vést
děti ke kritickému a kreativnímu myšlení. To, co se myslí kritickým myšlením, je několik bodů, to znamená, zahrnuje se pod to schopnost číst porozuměním, schopnost rozlišovat mezi podstatnými a nepotřebnými informacemi, schopnost rozeznat a rozpoznat na základě toho zadání, na co jsme tázáni a co potřebujeme k tomu, abychom otázku zodpověděli. A také schopnost rozeznat, jestli ty informace, které dostáváme, postačují na zodpovězení otázky, či si dokonce vzájemně neprotiřečí a neznemožňují, tak jak je ta úloha zadána, vůbec otázku zodpovědět. A v neposlední řadě také schopnost určit rozumnou odpověď na otázku. Kreativní myšlení potom v sobě zahrnuje syntézu a generování nových myšlenek a jeho výstupem je nový komplexní myšlenkový systém. To je tak vznešeně řečeno a teď se to pokusím ukázat na praktických úlohách. V rámci té knihy pracovních listů je představeno 8 oblastí, 8 typů úloh. Tady je uvedeno, v jakém pořadí jsou. To znamená, první typ úloh je, které číslo dává smysl. Další, co je špatně, co bys udělal, jakou otázku můžeš zodpovědět, co chybí, co když, co je otázkou, když znáš odpověď a jak zní otázka. A já už jsem teď měl několik seminářů a vždycky jsem začínal u toho prvního typu, které číslo dává smysl, což jsou úlohy, kdy vlastně z textu jsou vynechána čísla a žáci je tam mají doplnit tak, aby ten text dával smysl. A pak jsem se dostával k dalším odpovědím, k dalším typům otázek a k dalším typům pracovních listů. Ono je těžké se trošku představit na základě těch názvů, proto je budu představovat detailně. Pro tento webinář jsem se rozhodl, že budu postupovat přesně opačně. To znamená, začnu od těch posledních, jak zní otázka, co je otázkou, když znáš odpověď a představím tady 5 typů pracovních listů, těch 5 posledních a ukážu, jak se dá pracovat se slovní úlohou a jejím řešením netradičně ve smyslu toho, jak to používají naši kolegové v Singapuru. Takže první typ pracovních listů, který tady chci představit, mají název jak zní otázka. V úlohách z těchto pracovních listů je zadána část řešení, to znamená, není tam ani popis té úlohy, ani odpověď, ani otázka, je tam pouze část řešení a úkolem žáku je napsat možnou otázku a doplnit poskytnutou část řešení. Tyto úlohy slouží k tomu, aby rozvíjeli schopnost vyvozovat a zpětně analyzovat tu úlohu na základě poskytnuté odpovědi. Tohle zní trochu teoreticky, takže ukážu první úlohu z takového pracovního listu. Je zadána takto. Banánová party, tvůj kamarád si půjčil tvůj domácí úkol a nešťastnou náhodou ho roztrhal. Zbylo jen toto, a to vidíte na obrázku, z celého řešení a z celé té úlohy zbyla jediná rovnost. Průměr rovná se 36 banánů. A úkolem žáků je sestavit otázku, provést kompletní řešení. Tady na první pohled je asi, já dám chviličku, abyste se zamysleli, jak by mohla znít otázka. A máte asi různé nápady. Já tohleto vždycky rád dělám jako webinář, ale při tomto počtu si budu trošičku odpovídat sám. Případně můžete vstupovat do chatu s otázkami nebo nápady. Vidíte, že takových otázek může být hodně. To znamená, mohu pracovat s různým počtem banánů, ze kterých počítám průměr. A to je na těch úlohách také poměrně hezké. Každý žák ve třídě si může tu úlohu nastavit tak, jak odpovídá jeho schopnostem.
To znamená, žáci, kteří mají problém s tím tématem, které se probírá, si mohou dát úlohu jednoduchou. Dva kamarádi si koupili každý 36 banánů. Jaký je průměr banánů? To je úloha, kterou spočítají. Pokud se budou cítit trošku odvážněji, tak si mohou říct, dobře, jeden koupil 34 a druhý koupil 38. A mohou si tu úlohu nastavovat tak, aby se stále ještě cítili nějakým způsobem komfortně a bezpečně. Na druhou stranu pro žáky, kteří jsou zdatnější, tak si snažíš vždycky tu úlohu nastavit tak, aby už jim přišla částečně obtížná. To znamená, budou si volit víc čísel, budou muset přemýšlet, jak ta čísla navolit, aby to vyšlo na těch 630, budou muset hledat nějakou závislost mezi čísly, které si volí. Mám 10 krabic banánů a každé krabici je třeba o dva víc než v té předchozí. A teď musí začít přemýšlet, jak to vypadá, aby to nakonec dalo těch 630. To znamená, u této úlohy je velká volnost v tom, jakou obtížnost si každý z těch žáků zvolí. A samozřejmě musí se přesvědčit, že to, co mu vyšlo, je to, co bylo požadováno, to znamená průměr je 630 a musí s tou úlohou potom ještě nějakým způsobem pracovat, pokud mu to nevychází, aby to tak vyšlo. Druhá úloha z tohohle toho, ty úkoly. Učitel chce, abys napsal otázku, musíš také sestrojit kompletní řešení. To se omlouvám, že jsem nedal. A teď ukážu druhou úlohu. To je vše, co zbylo z tvého domácího úkolu. Tvůj pes sežral zbytek a nechal jen tento kousek řešení. 3/5 rovná se 0,6, 0,9 minus 0,6 je 0,3. Zase pro žáka je ten úkol představit otázku a ukázat kompletní řešení, které v sobě obsahuje tento kus výpočtu, který zbyl po tom, co pes sežral zbytek. Tyhle ty úlohy se zlomky vlastně jsou velice často používány, nebo úlohy, které jdou na porozumění zlomkům a ke zlomkům sestavit nějakou slovní úlohu. To jsou úlohy, které typicky používá právě už zmiňovaná Lippincma pro srovnávání těch amerických a čínských učitelů, kde ukazoval, že pro americké učitele, kteří mají akademické vzdělání, je velmi obtížné ke zlomkům dopočítat nějakou úlohu, navolit nějakou úlohu, která by odpovídala a nebyla úplně tak nějak prvoplánovitá. Dám chvilku na prohlédnutí úlohy. Nevím, jestli někoho už napadla úloha, která by mohla být takhle řešitelná. Tohle by mohlo být součást jejího řešení. Určitě ty pracovní listy budete mít k dispozici, můžete se nad tím zapřemýšlet. Můžete zkusit, jestli vaši žáci vůbec něco vymyslí. Říkám dopředu, tohle nejsou vůbec jednoduché úlohy v tom slova smyslu, že i když ty výpočty jsou poměrně jednoduché, to zadání vymýšlet, přemýšlet, dávat číslům smysl je velmi, velmi obtížné, ale zároveň to přináší porozumění. To jsou ty prvoplánovité jako úkoly, to znamená dát nějaké zadání tohohle toho typu jako číselného, ale zkusit k tomu domyslet nějakou slovní úlohu, ve které by se tyhle ty výpočty objevily, už není úplně jednoduché. A hlavně v Singapuru pravděpodobně s těmito úlohami pracují poměrně pravidelně, že ty úkoly, kde žák má naopak vymyslet zadání, jsou tam používány mnohem častěji, než je tomu u nás. U nás ty úlohy jsou velmi neobvyklé.
Pracovní list budete mít k dispozici, můžete se na něm zamyslet, můžeme se k němu vrátit případně diskuzi a já představím druhý typ pracovních listů, co je otázkou, když znáte odpověď. V úlohách z pracovních listů z téhle kapitoly je žákům poskytnut kontext úlohy se všemi potřebnými informacemi, ale není položena žádná otázka. Ale žáci dostanou odpověď a mají sami sestavit otázku, ke které odpověď patří. To znamená, oni vědí, v jakém kontextu se pohybují a vědí, jaká je odpověď, ale mají sestavit otázku, na kterou je to odpověď. Já ukážu první typ úloh, nebo první pracovní list, abyste si měli udělat představu. Je dán lichoběžník. A, B, C, D jsou naznačeny tři úhly. Úhel A, D, C 62 stupňů, úhel C, B, X, s tím, že A, B, X je přímka, tak úhel C, B, X 80 stupňů a potom úhel D, A, C jako úhel pravý. To znamená, je tady jiné značení pravého úhlu v tom originálu, tím čtverečkem a otázky jsou. Co je otázkou, když je odpověď 28 stupňů? Co je otázkou, když odpověď je 80 stupňů? Co je otázkou, když odpověď je 100 stupňů? Co je otázkou, když odpověď je 52 stupňů? Takhle všechny čtyři otázky jsou položeny přímo k tomu pracovnímu listu, na tom pracovním listu a žáci si mají najít a dohledat, na co mohla ta otázka znít. Zase nechám chvilku na prohlédnutí. Otázka je, jestli to je bráno jako slovní úloha. Já bych řekl, že je to bráno jako jiná práce se slovní úlohou. Neprezentuju to tady a priori jako slovní úlohy, ale prezentuju to jako pracovní listy, které ukazují jiný přístup k úlohám, které bychom jinak mohli brát jako v tomhletom případě spíš jako geometrickou úlohu a v mnoha dalších jako úlohy slovní. Tak. Tady ty odpovědi jsou poměrně asi nalezitelné. Ne vždy asi musí být ta odpověď úplně jednoznačná, ale třeba úhel 28 stupňů mohou žáci říct, že úhel ACD. Takže tady ale potom u těch dalších úhů už mohou najít více úhů, které tomu odpovídají. Tak. Ještě jedna úloha, tady jsem vybral spíše geometrické úlohy. Zase následující lichoběžník je tvořen čtvercem a trojúhelníkem. Co je otázkou, když odpověď je 18? Co je otázkou, když odpověď je 9? Co je otázkou, když odpověď je 10? Chápu, že trošku může být iritující, že nejsou uvedeny jednotky, protože chceme, aby žáci uváděli jednotky. Možná by se dalo ta otázka přeformulovat, co je otázkou, když číselná odpověď je 18 a jaká je jednotka. V tomto případě by to bylo asi lepší a měl bych ten pracovní list opravit. Omlouvám se, uvědomil jsem se to až teď při tom semináři. A otázkou je, jestli ty otázky jsou jednoznačné. Zase nechám chviličku, abyste se podívali, jestli se vám daří nalézt odpovědi na dané otázky. Třeba u té poslední otázky je vidět, že bude rozdíl, pokud tou odpovědí je 10 cm, nebo pokud tou odpovědí bude 10 cm čtverečních. Tam by se asi hůř hledala ta otázka a jednotky by nám pomáhaly se soustředit buď na délky nebo na obsahy. To, že tam nejsou uvedeny, dává větší volnost v tom, kde žáci mají hledat řešení. Tohle je druhý typ těch pracovních listů. A s tímhletím typem pracovních listů už začaly nezávisle experimentovat naši kolegové na Slovensku, už ho představovala kolegyně Slaví,
Čková a letos jsme obhajovali první diplomovou práci, která na naší fakultě, kde se vlastně pracoval s těmi úlohami, kde byla daná odpověď a žáci měli dohledávat otázky, to znamená o tomto typu úloh už toho víme poměrně dost. Otázka, jestli to je opravdu maximálně pro šestou třídu. Já vám potom ukážu ty pracovní listy. U každého toho pracovního listu mám poznamenáno, pro které ročníky v tom Singapuru je to určeno a opravdu to nikde nepřekračuje ten šestý ročník, ale ty rozmezí jsou třeba třetí až pátý ročník nebo čtvrtý až šestý ročník. To trošku potom vysvětluje, proč ten Singapur je v těch žebřících někde trošičku jinak, protože u nás ty takto formulované úlohy si troufám, by zaskočili i třeba sedmáky, osmáky. A skutečně u jednoho toho pracovního listu jsme došli při jeho použití k tomu, že jeho sedmáci po 20 minutách zdali celá ta třída. Částečně těch úloh je víc, ukážu na závěr. Představím další typ, zase takto stručně, a to je, jakou otázku můžeš zodpovědět. To znamená, je připravena situace, kde jsou nějaké, buď je tam slovní popis situace, nebo je tam nějaké geometrické zadání a žáci mají za úkol vytvořit otázky, které lze zodpovědět pomocí poskytnutých informací. To znamená, mají naprostou volnost v tom, jakou otázku položí. A tato aktivita rozvíjí jak kreativní myšlení, a je tam velmi důležitá věc, která je z psychologie. Oni nepokládají pouze jednu otázku a vždycky mají za úkol vytvořit alespoň dvě otázky. A ten důvod je ten, že takovéto rychlé myšlení, takovou první otázku vás zpravidla napadne, ale když se musíte zamyslet nad druhou otázkou, tak už se musíte více jakoby zastavit a říct si ano, a na co bych se mohl ještě zeptat. A tam přichází na řadu trošku jiný způsob myšlení a lépe se rozvíjí kreativní myšlení a kromě kreativního, tak samozřejmě kritické myšlení. To znamená, když ten žák položí nějakou otázku, napadne ho nějaká otázka, tak se musí současně zodpovědět, jestli ta otázka lze také zodpovědět. Zase teoreticky to je hezky popsáno, prakticky tady je, máme pět sérií uvočka a tam je nějaké menu, kolik stojí velká, střední, malá pizza, kolik stojí špagety a kolik stojí pizza chléb a úkol pro žáky. Napište dvě otázky. Potom zkuste položit dvě otázky. Povedlo se. Nevím, jestli jste si všimli toho, že ta druhá zabere o trošku víc než ta první. A potom samozřejmě žáci mají na to odpovězení těch otázek, musí na ty otázky také navíc odpověď. A teď. Samozřejmě žák si může položit velmi jednoduchou otázku. Otázka jedna, kolik stojí malá pizza, otázka dvě, kolik stojí špagety. Všechny tyhle odpovědi budou jednoduché, ale když si řekne něco dobře, tak to jsou otázky pro malé děti, dám si něco těžšího. Měl jsem 500 korun, vrátil mi 30 korun, co jsem si koupil? A teďka musí začít hledat, jestli to jde. To znamená, ty žáci si mohou dávat těžší otázky a nastavovat si tu úroveň podle své potřeby. Každý z těch žáků si může ty otázky připravit sám, pak se mohou vyměnit ve dvojici.
Mimochodem, když už se začnou vyměňovat ve dvojici, tak to bude další motivace k tomu, aby si dali otázku, která bude nějakým způsobem ne zcela triviální. Prostě nebude se ptát, kolik stojí velká pizza, protože to je pro toho druhého strašně jednoduchý. Tak bude hledat nějakou střední cestu a poskytuje to spoustu informací pro vás, jako pro učitele, o tom, kam si ty žáci vlastně troufnou. A překvapivě si troufnou i, a je to odzkoušeno, i na docela těžké otázky. A to, že si tu úroveň vlastně nastavují sami, docela brání tomu, na co teď byla ta připomínka v chatu, že se nesmí zaseknout. Oni si tu úroveň dají a když mají pocit, že se zaseknou, tak si tu otázku zjednoduší. A dají si jednodušší otázku, co si můžu koupit za 120 korun, protože už si sečtou, že 95 a 25 je 120. Prostě si nastavují tu úroveň sami a vy vlastně vidíte, jak na tom ty žáci jsou, aniž byste jim museli každému dávat jinou úlohu. Krásně to podporuje individualizaci. Někdo mě předběh a napsal to tam souběžně s tím, když jsem to říkal. Tak vidím, že jsme aspoň s některými naladěni na stejnou vlnu. Já přejdu na druhou úlohu, že to mohu dělat i s geometrií. Čtvercový list papíru je složen tak, aby vznikl tvar na obrázku. Někdo předtím psal, že prvních pět otázek položí v podstatě stejně rychle. Tak zkuste položit si dvě otázky, ale protože jste učitelé matematiky, tak se neptejte, jaký je obvod a obsah toho útvaru. Teď jsem učil nedávno a po hodině šla kolegyně z úplně jiné katedry a ptala se mě, jestli jsem tam učil, že šla okolo a žáci, moji studenti se tam smáli a že jí to přišlo strašně osvobozující, když se žáci nebo studenti na matematice smějí. Já si myslím, že matematika je úžasná věc a smích je projevem radosti a do hodin matematiky patří. Tak. Jsem rád, že se mi tady někoho pobavil, nebo že někdo tady, někomu to přišlo k smíchu. Nevím, jestli vás napadaly otázky jenom. To naznačuje přeložení toho papíru. A tohle to je hezká otázka. Jsou délky čárkovaných úseček stejné? Zdůvodni. Mohou tam být nejrůznější otázky na obsahy, ale také už jsem se setkal, kolik os souměrnosti má daný útvar a které strany jsou rovnoběžné a spoustu dalších a dalších otázek. Děkuju, Michal Brany. Mám zase o jednu otázku originální více. A tak jako napadají originální otázky vás, tak vlastně ty žáci si mohou klást originální otázky. A pak vlastně nejdřív oni se dávají individuálně, potom je dobré, když se vymění v malých skupinách a potom ty otázky mohou představovat v rámci celé třídy. A vlastně se učí nejenom si ty otázky klást, ale zároveň naslouchat těm ostatním a porovnávat to své myšlení s ostatními. To znamená, tady je obrovský rozsah otázek, které mohou padnout. A děkuji všem, kteří dávají ty otázky do chatu. Takže můžete sledovat. Přesně tak, zase individualizace. Mohu si dát těžkou otázku, mohu si dát jednoduchou otázku, která ze stran toho útvaru je nejdelší, která je nejkratší. Panelisté, myslím, nereagují. Takže děkuji za náměty v chatu. Jsem rád, že se tam rozbíhá ta diskuze a přejdu k dalšímu typu pracovních listů, abychom stihli. Jakou otázku můžeš zodpovědět? Ne, pardon, ještě jeden. Lidé v parku, 60% lidí v parku tvoří dospělí, 70% zbytku jsou chlapci, v parku je 140 více dospělých než dívek.
Potom, co další děti přišly do parku, tvořily děti 90% lidí v parku. A teďka napiš dvě otázky a zase si je zodpověz. To znamená, tady už je poměrně složitější zadání a už jenom vlastně projití toho, co je v tom zadání, je poměrně kognitivně náročné. A potom vlastně si to představit, udělat nějakou otázku a následně nastane ta další fáze, jestli na tu otázku mohu zodpovědět. Takže vlastně tady nemusíte ty žáky nutit, aby tu úlohu řešili, protože při téhle úloze oni si, nebo nemusíte jim dávat konkrétní otázku, protože oni si tu situaci propočítají. A nevím, jak vám, mně se často stává, že u slovní úlohy vlastně nejdřív si udělám vhled a pak teprve se spočtu si, co se tam děje a pak teprve se zpětně koukám, na co se mě vlastně ptali a často zjistím, že jsem spočítal mnohem víc, než na co se mě ptali. Tak. A teď už slibovaná další otázka. Co když? Tady vlastně je zadaná otázka, je popsána situace, je zadána otázka a provádí se něco, co byla v Polyově chápání čtvrtá fáze řešení problémových úloh. Vracím se zpátky k tomu zadání a zkouším se podívat, co by se stalo, kdyby se to zadání trošičku změnilo. Na to nemusíte vytvářet pracovní listy, ale můžete takto vlastně pracovat se slovními úlohami, které normálně zadáváte. Ukážu zadání. Růženka koupila své mamince k narozeninám kytici z 16 růží. 10 růží bylo červených. Vyjádřete zlomkem podíl růží, které nebyly červené. A teď vlastně přichází ta otázka, co když. Co když bude červených růží 12? Co když růženka koupila v kytici 20 růží? To jsou ukázkové úlohy, kde vlastně žáky navedete na typ otázek, které mají tvořit a pak jim dáte úkol. Vytvořte další tři otázky, co když a odpovězte na ně. A moje zkušenost tedy z experimentování ve třídách je, že tohle je skoro asi nejtěžší typ těch pracovních listů, protože jsem s tím typem pracovních listů byl u žáků 5., 6. třídy a pro ně bylo velmi obtížné udržet ten styl té otázky, to znamená napodobit tu strukturu té otázky. Co když těch růží nebude 16 nebo 20? To je pro nás velice jednoduché, ale pro ty žáky vlastně udržet tu strukturu té otázky se ukázalo velmi obtížné a ještě jsem neměl úplně příležitost to prodiskutovat s lingvisty a psychologi, ale můžete také zase vyzkoušet. Dobře, a teď ty žáci hledají vztahy, to znamená neřeší jenom ty úlohy, nevytváří jenom ty otázky, ale snaží se najít nějakou strukturu, vzor v tom, jak ty změny ovlivňují řešení. Poprosím, jestli tady někdo z technické obsluhy. Teď ty dotazy v chatu jsou trošku technické. Já myslím, že není nikdo kromě nás přednášejících tady vidět, ale ty odpovědi, když dáte všem, mohou všichni číst. Takže hledá se vzor, to znamená, není to samoučelné, ale tím, že pro jedné úlohy se různě mění parametry zadání, tak už se hledá nějaká souvislost, nějaký vztah mezi změnou těch parametrů a tou odpovědí. Tím se vlastně od nějakého jednoho případu přechází k algebraickým vztahům, které si ty žáci představují. A tyhle ty úlohy jsou typicky třeba už pro tu čtvrtou třídu.
co když tady je to na procenta, takže ukázka v tomhletom případě, tohleto je jediný pracovní list, který byl výhradně pro šestou třídu v tom Singapuru. Já myslím, že chodí o rok dříve, takže to odpovídá věkově naší páté třídě a je to zakončení prvního stupně. Takže cena pneumatik. Neoservice prodává tento měsíc vybraný druh pneumatik za 1020 korun. Tato prodejní cena je o 15% nižší než běžná cena. Jaká je běžná cena? A teď jsou tady ty otázky. Co když ta cena nebude o 15% nižší, ale vyšší? Co když to nebude o 15%, ale o 20%? Co když ta cena nebude 1020, ale bude 1200. A takhle vlastně zase vznikají ty otázky. A myslím si, že tohle je zase, když budete mít nějakou úlohu slovní, tak vrátit se k tomu zadání. Třeba když zjistíte, že žák někde počítal špatně, když nebude o 15% nižší, ale bude o 20% nižší, tak ta původní cena bude nižší nebo vyšší. Můžete si klást a diskutovat ty vztahy v těch úlohách. A ještě jeden typ úloh. Myslím, že jestli jsem počítal správně, tak to je pátý. V úlohách pracovních listů je to ten poslední, také už se nám pomalu krátí čas. Já jsem říkal už na začátku tady, samozřejmě procenta u nás se v páté třídě asi úplně nebo na prvním stupně nevždy berou, ale můžete takhle ten pracovní list použít v tom okamžiku, když procenta berete. Je to spíš také takový vstup do diskuze o tom, jak přistupovat k redukcím v rámcových vzdělávacích programech i s ohledem na to, co se kdy ve světě vyučuje. Ale v úlohách z pracovních listů v kapitole Co chybí, jsou žákům představovány úlohy, které nemají všechny potřebné informace přímo v tom zadání. Nějaká informace je vynechána a žáci musí určit, co chybí, doplnit potřebná data a vyřešit zadaný problém. Tohle je typ úloh, se kterými se v našich sbírkách skoro nesetkáváme. Některé učebnice a některé sbírky preferují úlohy, kde jsou pouze úlohy potřebné pro vyřešení úloh. Některé sbírky zařazují i úlohy, kde jsou nadbytečné informace. Ale myslím si, a když tak v chatu uveďte, jsem se nesetkal se sbírkou, která by cíleně pracovala s tím, že ta úloha je podzadaná. To znamená, nejsou tam všechny informace, které jsou nutné pro řešení a žák se je buď musí dohledat na internetu, nebo si je musí zvolit. Přitom u běžných úloh, které řešíme v praktickém životě, se často setkáváme s tím, že nemáme všechny informace a musíme se dohledávat. Typická úloha na obsahy. Chci vykachrikovat nějakou místnost, kolik mě to bude stát, kolik musím koupit krabic těch dlaždiček. A já nevím, kolik metrů čtverečních je v jedné krabici, nevím, kolik stojí, zjistím to až v obchodě a podle toho musím ten svůj výpočet upravit a podle toho zjišťuju cenu, kolik platím. Tak. Ukázka. Robert a David mají několik kuliček. Robert má více kuliček než David. Když dá Robert Davidovi 9 kuliček, budou mít stejně. Kolik kuliček mají dohromady Robert a David? Já tu první, tu úlohu mám rád, tak jak je zadávána. Když ta otázka není, kolik mají kuliček dohromady Robert a David, ale o kolik má Robert víc kuliček než David. Jenom upozorňuji, že takto zadaná úloha je pro žáky ve třetí třídě skoro neřešitelná. Protože rozdíl, o kolik má více, se počítá jako rozdíl toho, kolik má Robert a kolik má David. A to se nedá z toho zadání zjistit, i když se tady dá. Navíc tahle úloha je typicky problémová a
u obdobné úlohy, kterou jsme, teď jedna z mých diplomantek dávala rodičům a žákům v 8. třídě, tak se ukázalo, že obdobnou úlohu je schopná řešit necelá třetina těch žáků v té 8. třídě na to, o kolik má více. A to bylo v nějaké podobě, když mu dá 500 korun, budou mít stejně, o kolik má víc. Tak tahle ta úloha se ukázala jako velmi problematická a teoreticky víme, že na prvním stupni je pro ty žáky skoro neřešitelná. Ale kolik kuliček mají dohromady Robert a David? A najednou tady mi chybí nějaký údaj. A já se musím rozhodnout, jaký údaj si tam chci dát. Jestli kolik má Robert, nebo kolik má David, nebo ještě nějakou jinou informaci. Takže vlastně v tom pracovním listu jsou návodné otázky, jak vlastně by ty žáci měli přijít tomu, že jim něco chybí. To znamená, není to zadáváno takto, ale je tam hned následná otázka. Lze zjistit, kolik kuliček mají dohromady Robert a David. To znamená, nehází se ani v tom Singapuru, v těch pracovních listech ty žáci úplně do té vody. Jiná úloha, paní Nováková dala peníze svým třem dcerám v poměru 2:3:5, její nejmladší dcera dostala nejmenší podíl, nejstarší dostala největší podíl, o kolik víc než nejmladší dcera dostala ta nejstarší. A zase je spousta informací, která se dá doplnit, to znamená, kolik dostala nejmladší, kolik dostala nejstarší, kolik dostala prostřední, kolik dostali dohromady, o kolik víc dostala nejstarší než prostřední a tak dále. Tak, poslední z připravených úloh a protože můj čas v podstatě vypršel, tak ještě zdroje, takže tady je odkaz v té prezentaci na tu původní publikaci. Informace o PISA testech najdete ve zprávě České školní inspekce a přeložené materiály jsou na tom odkazu mdis.pdf.cuny.cz. Omlouvám se, překladatelem jsem v tomto případě byl já a jsem matematik, nejsem češtinář. Takže teď pracujeme se studenty na vyčištění toho textu, ale jako inspirace pro vás, myslím, je, může posloužit i v té podobě, ve které je. A ta kniha, kterou jsem citoval, to se omlouvám, Lipping má, kniha se jmenuje Znát a učit elementární matematiku. Mohu tady ukázat ne ten sýr, ale v levé části je to tahle ta kniha, jak učitelé v Číně a ve Spojených státech rozumí základní matematice. Je to poměrně zajímavá četba. Tak. To je všechno za mne. V současné době ty pracovní listy jsou skutečně po jednom a kdyby se nám ta zpětná vazba takhle objevovala, že je lepší je stahovat jako celek, tak ještě můžeme zvážit, jestli vám je dávat ve formátu PDF nebo vám poskytnout i ten Wordový dokument, abyste si je mohli upravovat. Oni jak jsou v PDF, tak se dají přímo prohlížeči otevírat. Neukazoval jsem ty první tři typy, ale na ty se můžete podívat, je tam vždycky teoretický popis a následně několik pracovních listů. Už je v chatu odkaz na prezentaci ke stažení. Pokud chcete někdo, ano, na Wordu, se pokusíme, pokud máte otázky k některému z těch pracovních listů.
Byl tam odkaz na prezentaci před chvílí, tak poprosím zase ještě jednou zopakovat organizátory. Já jsem na začátku položil tu otázku, nebo vlastně trošku slíbil, že snad se podaří ukázat, že přece jenom ten přístup k té singapurské matematice je trošku jiný, než je náš přístup k matematice. A mně se na celé té věci líbí jedna věc, že to vlastně nic nestojí. Když jsem se byl podívat ve Finsku na školách, tak finské školství je úžasné v tom, jak má vybudované zázemí pro školu, kdy ten učitel vlastně má všechno, co pro tu výuku potřebuje. A to se těžko přenáší, pokud nemáte ty finanční prostředky. Tady u těch přístupů ke slovním úlohám z toho Singapuru mám pocit, že to jsou věci, které můžeme udělat, že proto nic nepotřebujeme a můžeme zkusit tak nějak nárazově, třeba ze začátku, zařazovat i úlohy, které nejsou úplně tradiční a učit žáky se na věci koukat jinak. A to, že to k něčemu směřuje, myslím, trošku potvrzují ty výsledky Singapuru za ty poslední 4 testování v PISA a v dalších mezinárodních srovnáních. Určitě učit žáky přemýšlet kreativně je pro život velice, velice praktické. Teď jsem se ztratil v chatu. Co se týká koupení sborníků, tak já jsem slíbil, že to bude nekomerční překlad. To znamená, původní úlohy je možné si stáhnout, ale není je možné prodávat, protože tam by jsem se dostal na problémy s autorskými právy. Pokud naši studenti budou, a já doufám, že budou, protože máme několik studentů, kteří vytváří různé typy úloh v rámci svých diplomových prací, v rámci svého doktorského studia, takže ty úlohy budou přibývat a potom samozřejmě by bylo možné udělat i větší sbírku. Zatím od každého typu je tam asi 5 úloh, což je dobré pro inspiraci, ale málo na systematické učení. Už jsem se dostal. Souhlasím, ten problém kurikula u mezinárodního testování a rozdělení do ročníků tady je, bylo na to samozřejmě speciálně na tom prvním stupni 10 čísla bude upozorňováno, ale to je dáno také tím, že naše kurikulum v současné době nemá žádné rozdělení do ročníků. Warming v matematice, nevím, co přesně je myšleno warmingem, ale z mého pohledu je velice důležitá věc, která je napsána v RVP, když je, k čemu vlastně ta matematika má sloužit, jak vlastně přispívá k rozvoji kompetencí, tak je tam 10 takových cílů pro základní vzdělávání a 10. cíl je, že by měla vést žáky k zvyšování důvěry ve vlastní dovednosti a schopnosti při řešení úloh. To znamená cíl, aby matematika byla vyučována tak, aby si žáci věřili. A myslím, že ty úlohy, kde oni si mohou nastavit tu obtížnost a přesvědčit se, že na té obtížnosti jsou schopni tu úlohu vyřešit, tomu určitě přispívá. Pokud máte nějakou otázku, zkuste ji položit. Myslím si, že k dispozici bude pouze video. Tak, ano. Koukám, někdo si troufá i v gymnáziu s takovými úlohami přijít.
Když mi napíšete na moji e-mailovou adresu, budu vám velmi, velmi vděčný, protože zaprvé je to takové pozbuzení do toho se to více věnovat a za druhé mě to zajímá i z odborného hlediska, protože mám pocit, že ty věci fungují, ale říkám, občas narazíte. Jak jsou na tom Singapuru s domácími úkoly, přímo nevím, ale je tam v těch asijských zemích je velmi obvyklé domácí doučování, speciálně třeba v Číně, v Japonsku a myslím si, že i v tom Singapuru. To znamená, je běžné, že žáci se věnují že mají doučování nebo vlastně výuku i mimo školu a často ta výuka je i placena. Dávám e-mail do chatu. Je mi líto, ve finských školách jsem byl, v singapurské jsem se ještě nebyl podívat. Je to i za prvé, teď tomu úplně doba nepřeje lítat do Asie. A také trošku tomu brání můj odpor z dlouhých letů. Ale teď při poslední prezentaci na podobné téma v Ústí nad Labem jeden z kolegů říkal, že existuje program na spolupráci mezi pro učitele mezi Evropou a Asií. Takže není úplně nereálné, kdybyste o to hodně stáli se i do Asie v rámci svých pracovních povinností a třeba i konkrétně do Singapuru podívat. Doporučuji každou z těch asijských zemí. Prostě i Japonsko má velmi specifický přístup k vyučování a nevím, jak Čínou, ale určitě se jít podívat někam za hranice má pro učitele smysl na srovnání. Takže ještě jednou. A děkuji vám za to, že jste vydrželi. Děkuji za slova pozbuzení, to potěší. Pokud se skutečně dostanete k tomu, že si některou z těch úloh zkusíte se žáky nebo si modifikujete, tak rád váš pracovní list budu sdílet a budu rád i za tu zpětnou vazbu, se kterou potom budu moct pracovat. Takže děkuji i vám za příjemný podvečer, za reakce v chatu a doufám, že třeba se někdy na nějaké další akci pro učitele potkáme.